Dej to sem! Ne! Dej to ne! Sem! Zlato! Co je? Ten koš je plnej. Tentokrát ještě vynesu, ale příště bys mohl ty? Jo, tak jo, já příště, tak seš hodná, díky. Zlato! Co je? Ty se trválíš celý den čunky a nemůžeš vynést ani blbej koš. No tak se zblázním, ne, no tak to vyneseš a to vynesu příště, no bože. Zlato, je sudej týden a tohle bys asi měla dělat ty a ne já, tak příště. Je, to mi vůbec nedošlo, promiň. Zlato, sudej lichej, já už to neřeším, ale už třetí týden dělám tady tu debilní věc furt jenom já, takže příště ty. Se třeba ty to tady potřebuješ mít všechno pintlich, ještě jednou se mnou budeš takhle mluvit a balím kufry. Je, Luzmariu, tu mám ráda. Zlato, ale já mám dneska spartu s Jabloncem a nemohl bych sám to kouknout. Tak jo, já se podívám zítra dopoledne na reprízu. Luzmaria, paráda. No to si ze mě děláš srandu, dej to sem. Ne, Po dobrým, dej to sem. Ne, dej to sem, ne, dej ne. To sem. Píše maminka, že by se stavila na víkend. Jo, no tak to bude dobrý, tak to se těším. Zítra přijede matka, bude tady celý víkend, tak se na to koukej připravit a umyj si nohy. Kdo ti píše? To je kamarád. Jo, no, tak ho pozdravuj. Jo, jasně. Co to je? Co by to bylo? Si píšu s kamarádem. Kamarád, takže vysvětluj. Vysvětluj? To si nemůžu psát jako s kamarádama, nebo co? Jo, tak super, tak se těším, zatím pa. Zlato, tak za půl hoďky jsou tady lidi na tu party. Řekla jsem ti o ní, ne? No neříkala, ale to nevadí, tak já na sebe něco hodím a skočím ještě pro víno, ne? Jo, super, tak jo, čau. Zlato, prosím tě, za chvíli jsou tady lidi na tu party, tak se laskavě běž umej, teď mi neděláš ostudu. Cože? To si děláš srandu, ne? Tak já tady věším prádlo, unavené jak hovado, ještě tady mám jako někoho vítat nebo co, zdíjaš? To jsi fakt zbláznila. Zlato, mohl bys příště dávat dolů prkínko, prosím? A to si děláš srandu, nemůže jednu věc si zapamatovat!